Jo, točím. Teď se rozjížďá, jo, bacha na to, neumí to. Čum na to. Tady na takové hnusné místě, jo. Čumte na to, tam hnusné místě mám stát. Prostřed cesty, jo. Bacha na to, prostřed cesty. Jo. On pojede si ze spodu, já se tady mám posrat strachy. Hen tam. Tam vidíte tam ten les. Tak tam je někde srnka. Hnusná, hnusná srnka. Já se jí tak veka se sám jen pochcal. Jo, bacha na to. Asi už pojede. Tak čumte dolů, všetci tam čumte. Vidíte? Toto se blíží, to je Marián! Vole, kustky, hned tu jedu. Vidíte, ty tam stojí jak píča.